Dobrý večer, jsem Michal Půr a vítám vás u 360 na CNN Prima NEWS. Co jsme pro vás celý den sledovali? Podívejte se. Poslanecká sněmovna dnes jedná o vyslovení důvěry vládě premiéra Petra Fialy. Právě do něj se dopoledne ostře opřel jeho předchůdce Andrej Babiš. Co mu na nové vládě vadí? Situaci budeme průběžně sledovat společně s bývalými premiéry Mirkem Topolánkem, Vladimírem Špidlou a také Petrem Nečasem. Stát chystá dosud největší dotace na pořízení elektromobilů. Zatím se týkají jen firem, ale v budoucnosti může dojít i na občany. Potřebujeme dotace, nebo jde o zbytečné zlo? Zeptám se pražského primátora Zdeňka Hřiba, exministra dopravy Karla Havlíčka a také výkonného ředitele Asociace pro elektromobilitu Lukáše Hataše. Světová zdravotnická organizace naznačuje, že současné vakcíny proti COVID-19 bude třeba upravit, aby byly účinné i proti Omikronu a dalším variantám. Další očkování původní vakcínou prý může být i nebezpečné. Proč? Zeptám se imunologů Zdeňka Hela a Jiřího Šinkory. Poslanci si odhlasovali, že dnes budou o důvěře vládě Petra Fialy jednat až do ranních hodin. My se tam teď podíváme spolu s mým kolegou Janem Sochou. Ahoj Honzo, jak to ve sněmovně vypadá? Hezký večer do studia také tobě, Michale. Tak dá se říci, že od odpoledne, kdy ta debata se rozběhla po obědové pauze, se prakticky nic nezměnilo. U řečnického pultíku se stále střídají opoziční poslanci, a to zejména z hnutí ANO, a dá se říci, že cupují to programové prohlášení vlády, vyčítají například kabinetu Petra Fialy to, jakým způsobem chce řešit energetickou krizi, krizi na trhu s bydlením nebo jakým způsobem přistupuje ke covidu. Také říkají, že vlastně ty jednotlivé body toho programového prohlášení jim nejsou dostatečně jasné. Radí, dá se říci, kabinetu Petra Fialy, co by měl ještě do toho programového prohlášení doplnit, nebo co jim tam chybí, taky, že ty jednotlivé body jim vlastně nejsou úplně srozumitelné. No a kvůli tomu se tedy to jednání protahuje. Já ti moc krát děkuju za rozhovor. My se k tobě ještě vrátíme, pokud se objeví nějaký nový vývoj. Díky moc. Poslanci dnes mají každopádně dlouhý den, i když má pětice vládních stran v dolní komoře pohodlnou většinu 108 hlasů, čekali i hodiny vystoupení. V jednu chvíli to rozladilo i premiéra Fialu. Opozice to tradičně nedá vládě ve sněmovně zadarmo. Maraton vystoupení odstartoval ráno premiér Petr Fiala. Ten poslancům představil vládní program. Nejsme populisté a neslibujeme, nechceme slibovat nic, o čem nejsme přesvědčeni, že jsme to schopni naplnit. Hodinu a půl pak mluvil bývalý premiér Andrej Babiš. Ten vysvětloval, proč poslanci ANO vládě důvěru nedají. Nová vláda každým svým výrokem potvrzuje, že pokračuje v předvolební kampani. Dál si jede svého antibabiše, dál překrucuje skutečný stav věcí. Cítíte, že vám teče do bod, že si vytváříte alibi, abyste ospravedlnili, proč své voliče zase a jako vždy v minulosti podrazíte a zapomenete na své předvolebné sliby. Víte, jak pan ministr Válek vysvětluje, že mu lidé a dokonce už ani novináři nerozumí? To může být proto, že jsem z Brna a používám hantec. Takže možná by bylo dobré, aby pan ministr kromě tlumočníka do znakové řeči měl vedle sebe i tlumočníka do češtiny. Podle mého názoru se při tom svém projevu choval jako malé děcko, kterému rozkopali hračky, aniž by byl schopen jakékoliv sebereflexe po 4 letech vlády hnutí ANO. Sedmilhář a chvástal bývalý premiér Babiš vychvaluje sebe a svou vládu. Je pozoruhodné, jak drze tvrdí, že vedl zemi dobře. Dlouze pak vládu kritizoval taky šéf SPD Tomio Okamura. Tato vláda zatím nenabídla žádná konkrétní řešení, jak vyřešit drakonické zdražování energií, rostoucí ceny potravin, či jak podpořit výstavbu dostupného bydlení. Všem v sále bylo čím dál tím jasnější, že to dnes bude ve sněmovně nadlouho. By se to dalo teoreticky natahovat tak dlouho, dokud pan kolega Farský nepoletí do Ameriky a už máte najednou o jednoho poslance méně. Jsem připraven prostě tady být a asi bude víc káv vypito. Rozladěn už byl odpoledne i premiér Petr Fiala. Mikrofon zachytil jeho slova. 7. Ve 3 hodiny odpoledne, 6 hodin o začátku schůze, bylo do rozpravy stále přihlášeno 37 poslanců. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News. Ve studiu vítám bývalé premiéry České republiky Mirka Topolánka. Dobrý večer. Dobrý večer přeji. Vladimíra Špidlu, dobrý večer. Dobrý večer. A také Petra Nečase, dobrý večer. Mirku, první otázka. Dneska se hodně mluvilo o tom, jestli je parlament žvanírna, což v minulosti říkal Andrej Babiš. Dnes Andrej Babiš vystupuje poměrně dlouho, mluvil asi 1,5 hodiny. Řada jeho poslanců vystupuje taky dlouho, tak znamená to, že už všechny strany si myslí, že parlament je žvanírna? Chceš politicky korektní odpověď, anebo... Klidně nekorektní, tady je dovoleno vše. Já neznám žádného premiéra na světě, který by miloval diskuze v parlamentu, nicméně speciálně hlasování o důvěře vlády a ta diskuze k tomu patří, když blikne to červené světýlko, teď ho tam vidím naproti sobě, tak všichni ti poslanci začnou jakoby říkat neskutečné věci. Nicméně k demokracii a k parlamentní demokracii ta diskuze patří a myslím si, že každá vláda, a všichni jsme to absolvovali, já dvakrát, si musí prožít těch svojich 12-15 hodin náslechu. A já nechci, že to je žvanírna, protože řada těch věcí je legitimních z pohledu těch lidí, které říkají, mohou být dokonce správné, ale ta vláda s něčím předstupuje a musí to obhájit. A hlavně je to závěrečné hlasování a tady si myslím, že je jasno. Pane Nečasi, váš vztah ke sněmovně, když jste byl premiér a když to teď vidíte, chybí vám to? No tak zaprvé rozhodně mě to nechybí, ani politika jako taková, to v žádném případě. Za druhé, můj vztah k parlamentu byl vždycky pozitivní. Já jsem byl dlouho předtím poslanec, dohromady 21 let. Nikdy bych nenazval parlament žvanírnou, prostě je to demokratická instituce, kde diskuze a projevy prostě k tomu patří, bez projevu prostě není diskuze. A je to svým způsobem při hlasování o důvěře vlády, je to jeden z demokratických rituálů. Prostě to, že se opozice potřebuje vymezit vůči vládě, je prostě jeden z důležitých demokratických rituálů. Je to stejný rituál, jako že při hymně vstaneme, že máme na státních budovách styčené státní vlajky. Prostě k té demokracii a k té státnosti to patří a nazývá to opovržlivě žvanírnou. To, že bych si dovedl představit, že třeba na každé téma rezortního ministerstva vystoupí za každou tu opoziční stranu třeba jenom jeden poslanec a všichni by si ušetřili čas. Teoreticky je to možné, ale nelze upírat žádnému poslanci právo vystoupit, je jich tam hromada nových, chtějí si to prostě nacvičit, chtějí se předvést, patří to k parlamentní demokracii a v žádném případě to není parlamentní žvanírna. Pane Špidlo, je to rituál? Tak hlasování o důvěře vlády je pochopitelně rituál v okamžiku, kdy má vládní koalice jasnou většinu. Kdyby se jednalo o menšinovou vládu, tak by to byla jiná záležitost. A jinak parlament je suverén podle naší ústavy, čili to je vlastně ta instituce, kde má být politická moc. Vláda je exekutiva, čili ta vykonává vůli suveréna. A jestliže poslanci jsou reprezentanti, tak je naprosto na místě, aby veřejně projevili své pozice. Mirku, pojďme k vládě. Vy jste všichni se shodli na tom, že to je rituál, není to žvanírna. Pojďme se podívat na tu samotnou vládu. Ona dostane těch svých 108 hlasů, určitě získá důvěru. Viděli jsme programové prohlášení. Pojďme se podívat maličko do budoucnosti. Co je teď to nejdůležitější? Vidíme, že Omikron nepůsobí tak nebezpečně, jako působila třeba varianta Delta. Co je ta největší výzva a jak hodnotíte všichni tři to programové prohlášení? Tak programové prohlášení za mě dobrý. Já jsem ho skutečně přečetl. Na některýma věcma jsem se seriózně... Spousta lidí si stěžovala, že je moc obecné. Mně připadá docela podrobné, já jsem udělal tu chybu a my jsme ji vlastně udělali oba, že jsme připravili před volbami takzvanou modrou šanci, která byla detailní a pak nás zkoušeli z každého čísla a někdo si uvědomil, že to máme v poslanecké sněmovně 100 na 100 a ve vládě 9 na 9, že vládneme v koaliční vládě a je vlastně nemožné naplnit svůj stranický program. Takže já to programové prohlášení beru v těch preambulích, to je těch 7 základních bodů jako pro mě dostatečné, za mě dobrý, s některými body, tím, že to je pětikoaliční program, tím, že se tam promítají od, řekl bych, levicově liberálních až po, řekl bych, konzervativní myšlenky, se hledá ten nejmenší společný jmenovatel, že se to promítá i do toho programového prohlášení, že bych řadu těch bodů napsal prostě jinak. To je samozřejmě moje právo, ale já v zásadě s tím směřováním té vlády souhlasím, mě to takhle vyhovuje a ta vláda má do vínku jako danajský dar dané vlastně 3 krize, které nespůsobila, které primárně bude řešit a ovlivní to svým způsobem i plnění jejich vlastního programového prohlášení, to, jak to budou zvládat, jestli to zvládnou nebo ne. No, tak energetika a třetí? To jsou ceny, obecně inflace a to je energetická situace a nekontrolovatelné ceny energií, které způsobují samozřejmě problémy celé řadě sociálních skupin a to ta vláda musí řešit primárně. Je to nad tím celým programovým prohlášením a myslím, že to ta vláda ví a snaží se prostě sečí síly stačí za těch pár týdnů udělat taková opatření, aby eliminovala ty dopady na českou společnost. Takže za mě dobrý. Pane Nečasi. V prvé řadě já jsem volič koalice Spolu a s tímto vládním uspořádáním jsem počítal, takže za mě je to uspokojivé programové prohlášení. Je to samozřejmě rozsáhlý politický kompromis, to je de facto velká koalice. Velká koalice nejenom počtem 5 stran, ale skutečně rozkročení od v podstatě levicových prvků až po pravicově konzervativní prvky. To, že celou řadou věcí zvedám obočí nebo nevyřícně kroutím hlavou, to je jiná věc. Pro mě to uspokojí kompromis. To je vlastnost politického kompromisu, že nad řadou věcí... A není to i to největší nebezpečí, že prostě těch stran je 5? Já si myslím, že ne. Já vždycky uvádím příklad. Já, když jsem byl poprvé zvolen do Poslanecké sněmovny a vytvořili jsme nebo odhlasovali jsme první vládu Václava Klause, tak to byla 4členná koalice. Čili tohle to je jenom o jednoho elementa v koalici více. A teď bude především důležité, jak si bude vláda konkrétně počínat v aktuálních řešeních konkrétních problémů. To znamená vedle toho, co řekl Mirek, inflace, ceny energií, covid, tak ještě musím dodat hrozba rozvratu veřejných financí, to je velmi závažné téma. Nikdy nevíme, co a jak se stane, jak se budou vyvíjet ceny energií. Bude se to nějak stabilizovat, nebo to zůstane na stávající úrovni, nevystřelí to ještě nahoru a podobně. Jak se bude vyvíjet inflace? Nikdo neví. Minimálně tento rok ještě poroste. Říká se, že Omikron asi tak vážný nebude, zaplať pánbůh za to. Ale co když přece jenom dojde k nějakému problému? Čili spíše bude záležet na té konkrétní reakci v konkrétní situaci v tom roce 2022. A troufám si říct, že na to skutečné plnění programového prohlášení přijde čas až někdy ve druhé polovině letošního roku. Teď bude záležet na tom rychle vyřešit stávající aktuální situaci. Nesmí se zapomínat, že ta vláda, pokud rychle dobře počítám, tak je u moci snad teprve 17. pracovní den. Čili takové to nakleknutí části médií na ní, co všechno jako měla nebo neměla udělat, já považuji za směšné. Pane Špidlo, já předpokládám, že vy jste koalici Spolu nevolil, nebo pokud byste ji volil, tak by to bylo poměrně překvapení. Co si myslíte, že je ta největší výzva? No tak podle mého názoru je těch výzev několik, ale ta základní výzva je nepromeškat modernizační impuls, který prostě se teď odehrává vlivem přechodu energetiky a vlivem obecně přechodu ekonomiky na udržitelnou trajektorii. To je prostě věc, která velmi radikálně změní výrobkovou škálu, velmi radikálně změní energetiku a v některých okamžicích mám pocit, že si to úplně neuvědomujeme. Není to i ovšem počátek určitých problémů, třeba těch vysokých cen energie, o kterých jsme se bavili? To, když se podíváte, jak vypadají vysoké ceny energie v Číně a jak vypadají ceny energie i v jiných oblastech, které jsou celkem za to mimo dosah Evropy, tak je zřejmé, že to s evropskou politikou zdaleka nesouvisí. Ale pokud ještě o vládní prohlášení, tak bych řekl jednu věc, že z mého hlediska je poměrně nerealistické, protože si dalo za úkol konsolidaci veřejných financí bez ohledu na to, že nemíní provést jakoukoliv daňovou reformu a celá řada bodů v tom prohlášení, které jsem pochopitelně také četl, tak znamená další a další omezování veřejných financí, veřejných příjmů a dá se to odhadnout tak na dalších 100 miliard mínus podle analýzy. Mirek Topolánek nesouhlasí tady významně. K té modernizaci to sice je strašně důležité a to pokládám za hrozbu i za příležitost. A jako pravicově laděný člověk bych po té vládě chtěl, ať se především neplete tomu biznisu pod nohy, ať vytvoří takové podmínky, aby se s tou modernizací vypořádal ten biznis sám. Pokud tomu dá nějaké pobídky, tak mají být cílené do vysokých technologií a ne do nějakého standardního provozu. Takže to je tato věc. A co se týká, a to bylo to druhé, o čem mluvil Vladimír Špidla, a to už jsem mezi tím zapomněl, co to bylo. Modernizace. Modernizace byla jedna věc, tak já prostě u toho programu, kde je nějaký termín, do roku 2023 představíme novou důchodovou reformu. Já nevím, jestli ten termín je realistický, ale je tam konkrétní termín. Tam, kde ten termín není, tak to je program na celé 4 roky a v případě konsolidace veřejných rozpočtů spíše na 8 let. To znamená, já po té vládě chci, a ona to naznačuje docela nesměle, aby si představovala razantnější kroky, představuje určitý signál vůči veřejnosti, vůči biznesu, vůči veřejným institucím, státním institucím, jaká bude ta případná trajektorie. Já bych řekl, začneme vybírat tu zatáčku, protože nemůžeme narazit do té zdi, a já po nich ani nechci, aby dělali radikální kroky, a oni zatím nedělají ty radikální kroky. Takže já úplně nemůžu souhlasit s tím, to není program na 1. rok, to je program na 8 let, to znamená, a Petr Fiala představil, přestože má mandát na 4 roky, program na 8 let. Myslím si, že každý člověk, který má mít nějakou dlouhodobější vizi, musí počítat s dlouhodobějším programem, ať už ten mandát dokončí, anebo ty volby příště vyhraje nebo prohraje, protože u konsolidace veřejných rozpočtů to není záležitost 1. roku, a proto pokud ta vláda tu zatáčku vybere bez nějakého razantního zvyšování daní, já budu jenom rád, a ta vláda na to velice rychle přijde a bude se muset vypořádat s opatřeními jak na příjmové, tak na výdajové straně. Dobře. Ale že by měla dopředu říkat, že zvýší daně, netuším proč. Pojďme se posunout. Vy už jste, pane Nečasi, mluvil o médiích. Já se vrátím ke včerejšku. Viděli jsme poměrně silnou mediální kritiku, která se týkala Jana Farského. Kroku, který je do určité míry bezprecedentní, kdy Jan Farský, poslanec za STAN, oznámil, že odjede na stáž do Spojených států a zůstane poslancem. Po 8 měsících se vrátí, byť ten svůj plat během těch 8 měsíců pošle na nějaké charitativní účely. A zeptám se takhle, nehrozí vládě, že nebude mít ani čas splnit to svoje programové prohlášení, pokud bude čelit kritice, která se týká věcí, které zastínily poněkud ten obsah, protože my jsme na začátku mluvili i o cenách energií a pomoc občanům, na které ty vysoké ceny dopadly, a včera byla schválena novela zákona, která to umožní, a nemluvilo se o ní, protože ty kauzy to zcela zastínily. Já ještě přece jenom 2 věty ke konsolidaci veřejných financí. Já budu naprosto spokojený jako občan, když v roce 2025 v rozpočtovém roce bude deficit veřejných rozpočtů po 3% hrubého domácího produktu a celkový veřejný dluh bude plnit maastrichtská kritéria, to znamená, bude bezpečně po 60% hrubého domácího produktu, a to je splnitelné. Je možné prostě za předpokladu, že bude jistý ekonomický růst, toto uskutečnit, ale na druhou stranu otevřeně říkám, a máme s tím zkušenosti všichni 3 jako premiéři, že jakákoliv konsolidace veřejných financí nejde udělat bezbolestně, že je to nepopulární a že se za to platí. Zaplatili jsme za ní všichni 3 ve své době, že jsme přišli o popularitu, o podporu, někteří dokonce o funkce kvůli tomu. No. Takže není to jednoduchá věc, nebude to procházka růžovým sadem. Teď k tomu, co jste říkal panu poslanci Farskému, já řeknu otevřeně, byl jsem poslancem 21 let. Měl jsem nabídku řady stáží, některé jsem absolvoval ve Spojených státech, velmi mě to pomohlo v politickém růstu a podobně, ale představa, že bych na 8 měsíců odjel ze sněmovny a řekl, že když tak já z toho Oregonu, což je mimochodem západní pobřeží Spojených států, ne východní, to je ta opačná strana Spojených států, že kdykoliv, prostě neuvěřitelné. Neuvěřitelné, já si to nedovedu představit, že by se to stalo za premiéra Špidly, premiéra Topolánka, premiéra Nečase, premiéra Klause, premiéra Zemana. Mně to připadá prostě neuvěřitelné. Tak buď to pracuji na svém osobnostním růstu, na své kariéře, anebo prostě dělám politiku. Jedno nebo druhé. Ono to jde částečně skloubit, ale 8 měsíců. Neuvěřitelné, nepředstavitelné, nemám slov, lapám po dechu. Pane Špidlo, Co vy byste udělal s vaším poslancem, který by přišel, že pojede na stáž na 8 měsíců a zůstane poslancem? Podívejte se, poslanec má mandát, kterého ho nemůžete zbavit, ale jinak bych mu řekl, jeď si a odstup. To je podle mě důsledný přístup a očekával bych, že poslanec, který je trochu soudný jako člověk, takže by tak udělal. Co k tomu dít? Já si myslím, že když vyjmenoval Petr ty premiéry, kteří by to neudělali, já se domnívám, že to neudělá ani Petr Fiala. Jsem si tím absolutně jist a to, že Farský byl nesoudný a vůbec takovou věc připustil, tak ukazuje na to, že... Ale Petr Fiala podpořil Jana Farského. Ne, to jsou mediální. Já jsem taky přesvědčen, že to vyřešila. Chcete-li slyšet moji prognózu? Já se omlouvám, Mirku, že jsem ti skočil do řeči. Já si myslím, že pan Farský půjde do sebe, zamyslí se a neodjede. Ano, bude plnit mandát. Protože ten mandát je docela cenný a je nepředatelný a myslím si, že to takhle nějak dopadne. My jsme ve svých dobách zažili celou řadu kauz, které se museli řešit a vyřešili jsme je. Já jsem přinutil odejít z Poslanecké sněmovny 2 poslance. Jeden nebudu je jmenovat, jeden kvůli docela pseudoskandálu, druhý kvůli nějakému obvinění, které se ukázalo časem jako nepodložené, třetí, protože se zachoval nespolečensky v době hlasování. Já jsem mu dokonce nechal vyloučit z klubu i z ODS. Potom vytvořil ten fíkový list Paroubkovy vlády, to byl ten 101. hlas, nebudu ho jmenovat, má sám do svých problémů. Chci tím říct, že pokládám Petra Fialu za natolik silného a integrovaného politika, že pokud na vteřinu připustil, myslím, že to vyřeší, oba dva to vyřeší. Od Farského je to neodpovědné v situaci, kdy vlastně ta vláda nezaslouženě se ocitá pod velkou kritikou, nezaslouženou, takový to měli 4 roky na to, aby se připravili, no nikdo nevěděl, že bude ministr, že jeho strana bude vůbec jakoby ve sněmovně, nebo jak bude silná, nikdo, pokud náhodou si myslel na to, že bude ministr, netušil čeho. Jako připravit se na to nedá. Můžou samozřejmě teď, když tam přišli, potřebují těch 100 dnů na to, aby vůbec jako pochopili, jak ten jejich dům funguje. Nemůžou dělat personální změny razantní, protože jim to brzdí služební zákon. Musí připravit organizační změny, musí si počkat na případnou změnu služebního zákona. Musí prostě vyčistit, musí tam mít svoje lidi a musí realizovat ten program. Na to potřebují těch 100 dnů. Pojďme k tomu čištění. Pane Nečasi, já se vrátím k tomu, co dnes říkal Andrej Babiš. Ve sněmovně měl tam poměrně dlouhý projev, mluvil asi 1,5 hodiny a říkal, skutečně nemůžeme podpořit vládu, která klame občany a nabízí floskule. Stále slyšíme dokola tu obehranou písničku, jak je na tom za naše země špatně. Já se zeptám trošku jinak, byť tohle má dokumentovat tu moji otázku. Andrej Babiš má menšinu výraznou, ale je to pořád poměrně to největší klub, v podstatě největší klub ve sněmovně, největší opoziční klub. Zdá se předpokládat, alespoň to vidíme z určitých náznaků, že Andrej Babiš bude kandidovat na prezidenta České republiky příští rok v lednu. Jaký bude podle vás Andrej Babiš soupeř pro vládu Petra Fialy a bude to velký problém? Tak určitě 78 mandátů, pokud se nepletu, které má ANO, tak je významná sněmovní síla, to prostě představuje poměrně razantní opozici. Stávající vládní koalice má sice bezpečnou většinu, ale ještě není odhlasována důvěra a ta většina se de facto drolí. Například jeden poslanec se odjet do Spojených států na 8 měsíců. Představte si, ale, že to udělá nějakým způsobem něco podobného, upřednostní své soukromé zájmy 6 dalších třeba koaličních poslanců a už najednou budeme mít těsnou 101. Já to teď říkám s nadsázkou, nemyslím si, že to nastane. Čili bude to těžký soupeř, ANO obecně. Andrej Babiš, myslím si, že mu nejde pouze o prezidentskou kandidaturu. Myslím si, že má plán B. Ten plán B jsou předčasné volby, které plynule by vlastně navázaly na tu prezidentskou kampaň. To znamená někdy na jaře, v létě roku 2023 bude počítat možná se stupňováním problémů typu inflace, růst cen, energetická krize, úpadek možná širších vrstev do hrozby chudoby v důsledku například prudkých cen energií, případně neskrocené inflace. bude možná počítat s tím, že se ta pětičlenná koalice nějakým způsobem začne klížit nebo rozklížovat spíše mezi sebou. Čili já myslím, že plán B je jaro roku 2023, léto roku 2023, předčasné volby. Čili pokud bude zvolen prezidentem, je to bonus, ale to, že už teď v podstatě on odchází ze sněmovny, z aktivní sněmovní práce, bude jezdit jenom na pléna a kdo ví jestli, koupil obytňák, začíná objíždět republiku, nejde pouze o prezidentskou kandidaturu, protože tam on v podstatě do druhého kola, pokud zůstane to jádro voličů ANO zachováno, tak má v podstatě jistý postup. Už si nemyslím, že má jisté vítězství, tam to bude složitější. Na druhou stranu, čím více bude podobných kandidátů nebabišovských, jejichž jména zatím zaznívají, tak si tím více roste jistota, že druhé kolo bude Andrej Babiš versus Tomio Okamura prezidentské volby. Ale myslím si, že ve skutečnosti jde o předčasné volby do Poslanecké sněmovny v roce 2023. Až příští rok. 2023 nebo ten letošní? 2023. Po prezidentských volbách. On plynule teď začne jezdit, pak plynule přejde do podpory komunální kampaně ANO, komunálních kandidátů, pak to v prosinci plynule překlopí do prezidentské kampaně a pak bez ohledu na to, jak dopadne druhé kolo, i když prohraje, tak to plynule překlopí do případné parlamentní kampaně na předčasné volby. Pojede v podstatě rok a půl parlamentní kampaň. Pane Špidlo, co očekáváte vy od Andreje Babiše? Tak já si myslím, že analýza byla provedena. Andrej Babiš je prostě politický živočich, je to člověk, který chce mít moc, chce mít reálnou moc a jsou dva stupně k moci, prezidentská funkce a vítězství v parlamentních volbách, a protože určitě nebude čekat až na celé volební období. Čili myslím si, že ta představa, že má, já jsem s ním nemluvil a neanalyzoval jsem ho tak, abych to mohl říkat s jistotou, ale předpokládám taky, že má plán předčasné volby a v takovém tom běžném politickém rytmu by to odpovídalo 23. My jsme tuto analýzu s Michalem Topolšou udělali několik vteřin po volbách. Jasně, že má dva plány. Tak to nevím, proč máte placený obsah a to já zásadně odmítám. No, to je škoda. To je tvůj problém. Nicméně doplním to. Nemyslím si, že bude čekat, až se ta pětikoalice začne sama drolit. On bude velmi intenzivně pracovat na jejím rozdrolení a má v podstatě za prvé ten nástroj ve sněmovně a za druhé to, jak se ta vláda nutně musí dostávat do střetu a některé mohou být i stávajícími mechanizmy koaliční smlouvy a dohodovacím řízení neřešitelné, může dojít, a teď není už takové riziko okamžitého odchodu Pirátů z té vlády, nicméně jsou to natolik různorodé ideové směry nebo ideové prostě principy, že tam k těm třenicím docházet bude, a pokud on to bude nějakým vhodným způsobem, a už to vidíme teď, má v rukách média, už jedou docela sofistikovaný marketing, to, co umí. Takže souhlasím absolutně s tou analýzou, kterou provedl Petr, s tím, že on opravdu nechá tu špinavou práci na těch lidech ve sněmovně, na Schillerové, Havlíčkovi. Teď vidíme, že vystupují další a další, kteří mají přesně naučené ty bloky, prostě ty mantry, které ten marketing připravuje. Důležité je, jestli tomu občané budou věřit. Zatím se zdá, že věří téměř čemukoliv. A taky je důležité, jak ta vláda, a to taky Petr říkal, se vypořádá v tom prvním půlroce, tři čtvrtě roce s těmi aktuálními problémy, jak se jí bude dařit komunikovat s veřejností a jestli média budou pokračovat nebo nebudou pokračovat v té docela neurvalé retorice, kterou si k každé nové vládě dovolit. A není to chyba komunikace částečně Fialovy vlády? Stáhla se, hodně se stáhla, já si myslím, že nekomunikuje tak navenek. Já si myslím, že nestáhla, on to vysvětloval Zběněk Stanjura na tiskovce a já s tím absolutně souhlasím. Ta smrš těch názorů, kdy každý ministr má na to trochu jiný názor, ten absolutní chaos v komunikaci, to, že si vlastně se nikdy nedozvěděl, co je podstatou věci, protože komunikovali všichni a komunikovali zběsile, to si myslím, že ta umírněnost a ta standardnost a jakási pravidelnost a ne taková, že každý na SMS-kou nebo někde na sítích vyjadřuje své názory. To bylo největší bolest té Babišovy vlády a v tomto smyslu já absolutně souhlasím s tou jistou umírněností, s tou, kdo za co má mluvit a jak, a ti ostatní prostě se k tomu vyjadřují jinak, tak tím trochu nabourávají a bylo to vidět. To byl případ Gazdík, to byl pojďme se ještě posunout. Takže já absolutně souhlasím s tou umírněností. Umírněnost versus výřečnost Babišovy vlády, pane Nečasi. To nebyla výřečnost, to byla ukecanost, to je rozdíl. Já nemůžu říct ukecanost, tak říkám výřečnost, ale na druhou stranu ministři komunikovali, což pro obyvatele nebo občany nemusí být vždycky to bylo dobré jenom pro média, pro občany ne. A když se podíváme na ministry a podíváme se na to, co ta vláda chystá, co bude ten nejslabší článek, to největší riziko, protože když zůstanu u mediální kritiky, tak se hodně hovoří třeba o ministru zdravotnictví Vlastimilu Válkovi, že ta jeho komunikace není příliš podařená, že není jednoznačná a že je spousta dalších problémů. Kdo bude ten nejslabší článek? Bude to třeba pan ministr Válek, budou to třeba Piráti, bude to někdo ze STANu, to se klidně může stát. Tady jsme definovali v podstatě 4 klíčové problémy, které musí aktuálně v těch prvních 6-9 měsících tato vláda vyřešit. To znamená covid, energetická krize, inflace, hrozba rozvratu veřejných financí. Čili každý, kdo bude nést hlavní odpovědnost za jedno z těchto 4 témat, tak bude vlastně pod největší palbou a pod největším tlakem. Pan ministr Válek žádnou zásadní chybu neudělal. Prostě změnila se situace příchodem varianty Omikron. To, co bylo možné říkat v říjnu nebo v listopadu, najednou jako kdyby medicínsky už nemusí úplně platit. Má ministerstvo, kde má možná tak 1-2 spolupracovníky. Zbytek je v podstatě ministerstvo, které vytvořilo ANO a které sloužilo vlastně ANO a vytvářelo v těch uplynulých 2 letech chaos. Čili představa, že přes noc to ministerstvo, které bylo ministerstvem chaosu, myslím ministerstvo zdravotnictví, že se začne chovat jinak, tak je prostě iluzorní. Drtivá většina lidí, včetně vedoucích pracovníků, 99,9% vedoucích funkcionářů toho ministerstva zůstalo na svých místech, čili podsouvat to panu ministru Válkovi je velmi neseriózní. Už nám nezbývá moc času, pane Špidlo. Co vy si myslíte, kdo bude ten nejslabší článek, kdo bude pod největším tlakem a kdo může ve výsledku selhat? Podle mě ta otázka v zásadě, aspoň já na ní nemůžu odpovědět, já ty lidi dostatečně neznám a nemohu se k nim takto vyjadřovat, ale principiálně, jak jsem uvedl na začátku, vláda tím, že zamýšlí konsolidaci veřejných financí, aniž uvažuje o příjmové straně rozpočtu a současně dokonce příjmovou stranu výrazně oslabuje, si vytváří velmi špatnou výchozí pozici, nutně to povede ke konfliktům a k selháním. Čili podle mého názoru pod největším tlakem bude logicky ministr financí a premiér. Tak zrovna ministr financí a premiér jsou poměrně rezistentní a dělají na mě ten dojem, že to ustojí. Životnost ministra zdravotnictví v průměru, a to nejenom u nás, je zhruba 1,5 roku. Během Babišovy vlády se ta frekvence samozřejmě zvýšila. To znamená, Válek je ohrožený ne proto, že byl slabý, a souhlasím s tím, že zatím neudělal žádnou chybu, ale protože ten post je fakt v této situaci absolutně rizikový a důležitý, aby to přežil ve zdraví. Existuje celá řada nových ministrů, kteří neznají politické řemeslo, nejsou to politici. Ti jsou, myslím, ohroženi už z podstaty, protože politik nebo ten člen vlády nemusí mít nutně super odborníka, expert, ale musí znát politické řemeslo, aby prosadil své ve vládě, aby to prosadil v parlamentu a aby to představil veřejnosti. Ti, co to politické řemeslo úplně neznají, tak můžou mít komunikační problémy, které budou trvat možná 3 měsíce. Já jim to odpouštím a už jsem těch lapsusů a těch nejrůznějších komunikačních faulů viděl řadu, ale je to věc, které já rozumím, protože pro ně příchod do toho prostředí je kulturním šokem, jako byl pro mě příchod do Strakovky. A v tomto smyslu já se osobně domnívám, že ta vláda, tak jak mohla být vůbec sestavena, je sestavena relativně dobře a skoro bych si přál, abychom převzali ten britský model, že každé léto veřejnost ne, že očekává, že budou výměny ministrů, ona se pouze debatuje o tom, kolik. Ten standardní reshuffle, kdy prostě někdo opravdu, ne, že selže, může, ale není schopen to zvládat z různých důvodů, tak ho v létě, každé léto, ten britský premiér prostě 3, 4, 5, někdy i víc ministrů. Co se občas děje u nás. Což se občas děje u nás a u nás se to děje po nějakým skandálu, selhání. Tam to berou ti lidi, jako neříkají jestli, ale ptají se kolik. To znamená, myslím si, že i Petr Fiala a ti předsedové těch koaličních stran musí mít odvahu, pokud někdo bude selhávat třeba po čtvrtpůl roce i v té komunikaci, tak musí mít sílu je vyměnit. Já to úplně neuměl, byla to moje velká chyba. Tak, já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Hezký večer. Děkuji za pozvání a pánové, držte se. Taky. 360 bude už za chvíli pokračovat. Mluvit ještě budeme o očkování stávajícími vakcinami proti COVID-19 nebo o nástupu elektromobilů. Tak zůstaňte s námi.